Dobrý den, moje jméno je Honza Punčochář a já vám ukážu, jak si udělat šťavnatou kachnu. No a kde ji koupíte? Tento týden v Bile. Kachní prsa máme vykoštěný z té celé kachny, teď si je očistíme. Tak, vrchní blanku ořízneme tu přebytečnou kůži. Nařízneme kůži, uděláme tam takovou mřížku, ta se dělá proto, aby se ta kůže hezky vypekla a potom byla ta kůže křupavá. Takže si ji naříznete, obrátíte a uděláte mřížku na ní. Sůl. Po obou stranách. Přidáme pepř, černý, čerstvě drcený. A je to úplně jinak, než když děláte klasický maso, protože vy budete dávat na studenou pánev kůží dolů. Dělá se to proto, abyste vypekli krásně tu křupavou kurčičku. Musíte tomu dát ten čas. Doopravdy z té strany se to bude pít třeba 5-6 minut. Potom obrátíte a dáme to dodělat do trouby. Mezitím, co se nám bude tady vypíkat ta kachna, tak si uděláme dýňové risotto, ale bude to risotto z krup. Vezmeme si dýně Hokkaido a ta má tu výhodu, že se nemusí loupat. Udělám si malý kostičky. Takže dýně Hokkaido máme nakrájenou, vezmeme si půlku cibule a pojďte se podívat, jak už se pomaličku vypíká ta kůže, jo? Nedávali jsme tam žádný tuk, žádný olej, protože ta kachna je tučná sama o sobě, takže ona bude pouštět pěkně to sádlo. Vezmeme si hrnec, dáme olej, nejlépe olivový, a dáme do základu kostičky té Hokkaido dýně. Rovnou tam můžeme dát tu cibuli a osolíme. My už tady máme namočené, uvařené, osolené kroupy. Nejlépe je to namočit den předem, potom vzít a v osolené vodě uvařit. Potom to propláchnete a necháte vychladnout. Nemusíte je vařit úplně do měka, protože ještě budeme restovat tady na té dýni. Tak, restujeme na olivovém oleji tu dýni s tou cibulí. A zase nesmí to být tmavý, jo? Takže pěkně, lehce do zlatova. Co tady restuju tu dýni, tak jsem si nakrájel největší kostičky, jsem si nakrájel dýni, kterou jsem zalil lehce olivovým olejem, osolil a pekl jsem ji při 180 stupních 10 minut. Nechal jsem vychladnout, teď ji dám tady hezky do nádoby a rozmixuju. Tak pojďte se podívat, jak se nám pěkně opejká ta kachna. Už to přesně začíná krásně křupat, škvarkovatět, ale ještě to tam chvíli necháme. Máme zarestovanou tu dýni s tou cibulí. Dáme tam kroupy. A zalijeme to tou rozmixovanou upečenou dýní. Máme to zalité tou rozmixovanou dýní s tím vývarem a teď to budeme spolu vařit do měka. Máme upečenou tu kachnu, to kachní prso, obrátíme ho, teď to jenom zatáhneme a půjde to na 10 minut na 180 stupňů do trouby. Dýně je pěkně uvařená, ale na zkus. Nechci, aby se rozvařila, chci, aby tam byla struktura té dýně. Tak. Vezmu parmazán, nastrouhám to přímo do toho risotta. Znovu ten sýr vpracuju do toho risotta, aby bylo pěkně krémový. No a teď, jak je to správný v italském risottu, tam musíte dát máslo. Máte ho z lednice vyndaný, protože musí být studený. Nakrájíte ho na kostičky a budete ho do toho vpouštět. Správně. To kroupový risotto musí být hodně krémový, takže se nebojte tam dát toho másla docela dost. Vezmeme čerstvou dýni a pěkně na tenký plátky ji nakrájíme. Můžete samozřejmě nožem. Dýni osolíme. Dáme kapku olivového oleje a dáme trochu vinného octa. A teď by bylo dobré to nechat tak hodinku pěkně marinovat v lednici. Máme výborný salát křupavý, máme hotový dýňový risotto a dodělává se nám to kachní prso. Kachní prso je hotový,
A teď ho chvilku, takový 4 minutky, necháme odpočnout. Necháváme ho odpočnout proto, aby ta šťáva, která je uvnitř, tam zůstala. Dáte dokola ten salátek. No a rozkrojíme to kachní prso. Zakápneme olivovým olejem. No a vidíte, jednoduchý kachní prsa, který jsou hotový za 15 minut a máte k tomu dýňový risotto s krup. Tak dobrou chuť.